Aha, ty tady poteče ta barva. Náměstkyně vedoucího úřadu vlády České republiky paní inženýrka Miluše Tvrská.
Takže jo, děkujeme moc za shledanou panu premiérovi, předávě. Děkujeme. Naschledanou, děkujeme. A teď budeme sbírat podpisy pod petici. Třeba sama osobně chtěla podpořit naše petici, to samozřejmě dáme, nebudeme někde inzerovat, že... No tak já koukám, že už si to tady hezky přichtí do to jo, ale nikdo nebude jít. Ne, jasně, já popravdě podepisuju petice ráda, který mají smysl, ale nedostala jsem ještě moc prostor. To děkuji, že jste mi to vysvětlila se to prostudovat, takže s dovolením to podepisovat teď nebudu. Samozřejmě, ale ráda bych si pročetla, o co se jedná a tak dál. A pokud máte nějaký vzkaz panu ministrovi nebo něco, tak já mu ráda předám. Ještě teda jsem vám chtěla říct, že tamhle vlastně je takový petiční obraz, který se podepisuje. Vlastně byl namalován na památku českého vůdce, který zemřel na kamionu letos v červnu, kdy právě to zdokumentovali zase ochranáři a přímo před jejich zraky tam tohle to zvířátko umřelo a bylo to vlastně český zvířátko. Takže to opravdu jako hodně ta veřejnost vnímá a už dál nevíme, co bychom dál mohli udělat, než vlastně vynést to téma na vnější úrovni. Čili vzkaz pro pana ministra by byl, že bychom ho taky prosili, aby prosazoval ve vládě a na tom Evropském fóru, to znamená mezi ministry zemědělství, že je potřeba to prostě zastavit, protože to neodpovídá absolutně. Ano, já vám dám ráda svoji vizitku, tak kdybyste byla tak hodná, poslala mi nějaké ještě k tomu konkrétní informace, abych to panu ministrovi mohla předložit. A myslím si, že se pak rád nějakým způsobem zapojí, až si víc prostuduje a detailně nějaké podklady, kterými klidně určitě pošlete nebo zavolejte na tohle kontaktní číslo. Dobře, jinak já už právě s panem ministrem na tohle téma komunikuju od roku 2012, takže jakoby není to něco pro něj úplně novýho, ale my jsme to teď chtěli trošku přenést na to vyšší úroveň. Rozumím. A určitě ráda pošlu, máme ty spolu zprávy. Perfektní. Bez vás. Tak jo, děkujeme, že jste přišla. Naschledanou, mějte se hezky. Naschledanou.